Porovnání filmu a knižní předlohy je obvyklý formát videí na fantasy kanálech. I já jsem tu takové srovnání v jednom videu provedl, konkrétně je to díl Magické sedmičky, 7 nejhorších filmových momentů Harryho Pottera. Dnes ovšem nebudu film a knihu vyloženě porovnávat, ale pokusím se ukázat těm, co knihy nečetli, že přišli o spoustu zajímavých věcí a v tomto případě i o 7 postav, které každý čtenář dobře zná. Rovnou na úvod mám pro vás ještě jednu dobrou zprávu. Po delší době mám konečně čas na natáčení na tento kanál a tak chystám i video 7 míst, které z filmu neznáte. A pokud chcete, aby se objevilo na tomto kanále co nejdříve, potěšilo by mě, kdybyste u tohoto videa dali alespoň 2000 lajků. Pochopitelně nezapomeňte na odběr. Teď už se ale pusťme do žebříčku v dalším dílu našeho pořadu Magická sedmička. Číslo 1. Protiva. Ano, vím, o něm jsem mluvil i v minulém videu a právě proto si zaslouží být i v tomto žebříčku. Postava Protivy byla sice údajně zařazena do prvního dílu, ovšem v postprodukci se na ní nedostalo a je to škoda. Toto strašidlo, které je v Bradavicích už od nepaměti, je totiž velmi zajímavým tvorem. Není duch, ale není živý. Proplouvá stěnami, ale může brát předměty do rukou. A především má velice zvrácený smysl pro humor. To, že po studentech hází kousky křídy, vysype jim koš na hlavu a bude se snažit dostat kohokoliv do maléru, je ale v podstatě jen jeho vedlejší činnost. Protiva totiž od počátku své existence vede válku proti bradavickým školníkům a nejednoho z nich to stálo nervy a místo. Není sice úplně jasné, kdy a jak se tohle strašidlo v Bradavicích objevilo, ale je pochopitelné, že takhle škodolibé stvoření se nachází zrovna na místě, kde je většinu roku koncentrováno téměř veškeré kouzelnické obyvatelstvo Británie ve věku od 11 do 17 let. Tito studenti pochopitelně páchají zločiny, jako třeba opisování, malé podvůdky, lži, kanadské žertíky na spolužáky a celkově veškeré porušování školního řádu. Vlastně to všechno sobě stělesňuje Protiva, který Harrymu a jeho spolužákům několikrát znepříjemnil život. Ale je nutno říct, že svými akcemi občas i potěšil a pobavil především při přítomnosti Dolores Umbridgeové. Číslo 2. Sir Cadogan. Ne, že by byl nějak moc důležitý, ale přinejmenším je hezkým oživením příběhu třetího dílu a mihne se i krátce v 7. knize Relikvie smrti. Tento málo známý rytíř kulatého stolu krále Artuše je již několik staletí po smrti. Jeho osoba ale přežívá v podobě obrazu v Bradavickém hradě. Harry se s ním setká náhodou a ze setkání si odnese zážitek z nešikovnosti onoho rytíře. Je takovou názornou ukázkou, že poník zrovna není ideální jezdecké zvíře a možná by je bylo, ale museli byste být vážně dobrý rytíř. Svou roli si ale v příběhu přeci jen odbyde. Poté, co je buclatá dáma napadena Siriusem Blackem, je totiž jediný, kdo je ochotný zaujmout její místo před vstupem do společenské místnosti Nebelvíru. Svůj úkol bral ale poněkud vážněji, než bylo třeba. Denně měnil heslo a kolem jdoucí studenty neustále vyzýval k měření sil v souboji. Měnění hesel se jeho funkci nakonec stalo osudným. Hesla, které měl v plánu měnit příští týden, si totiž zapomnětlivý Neville zapsal na pergamen a ten mu ukradl křivonožka a předal ho Siriusovi, který pak pomocí hesla prošel do společenské místnosti, kde chtěl najít prašivku, tedy Petera Pettigrewa. Sir Cadogan následkem na to přišel o svou funkci hlídače průchodu a byl nahrazen bezpečnostními troly. Harry se s ním pak potká už jen jednou, a to v 7. díle, kdy probíhá hradem v honbě za Vitálem a Sir Cadogan ho následuje a burcuje ho k boji. Fineus Nigelus Black. U portrétu ještě chvíli zůstaneme. V pracovně ředitele se jich nachází velká spousta, no vlastně všichni předchozí ředitele Bradavy za těch bylo fakt hodně. Někteří vyobrazení kouzelníci mají ale možnost přecestovat na svůj druhý obraz, který může viset i stovky kilometrů daleko, například na ministerstvu kouzel, v nemocnici svatého Munga, nebo jako v případě Finease v jeho domě, tedy na Grimoldově náměstí 12. Je to totiž předek Siriuse Blacka. A proč ho tady vůbec zmiňuji? Tento portrét a hlavně bývalý a nejméně oblíbený ředitel bradavické historie se totiž stane v jistou dobu společníkem Harryho a Hermiony. Trojice Harry, Ron a Hermiona se jistou dobu ukrývá na Grimoldově náměstí 12. Hermiona tehdy jeho obraz odstranila ze stěny, aby je nemohl špehovat Snape, který momentálně obýval ředitelovu pracovnu v Bradavicích. Hermiona obraz schová do své kabelky a potom, co se ukryjí v lese, jim dělá společnost a díky němu získávají informace z kouzelnického světa a především z Bradavic. Taky jim svým způsobem zaplňuje na chvíli místo Poronovi, který na jistou dobu odejde. Na Finea se můžeme vzpomenout i z některých předchozích dílů, především z 6., kdy častokrát nesouhlasil s názory Albuse Brumbála. Charlie Weasley. Ronův bratr, který studuje draky v Rumunsku. No, to je tak asi zhruba vše, co se o něm ve filmu dozvíte. V knižní předloze se s ním ovšem Harry setká, a to nejednou. Rodina Weasleyových byla celkově ve filmu celkem opomenuta. Bill se objevil také až v Relikvii smrti, Percyho odcizení od příbuzných a poté návrat k rodině v bitvě o Bradavice byl z filmu úplně vypuštěn.
a Charlie ho vynechali také úplně. Ten se zúčastnil bitvy o Bradavice, pochopitelně se objevil na svatbě svého bratra Billa. Ale především se s ním Harry potkal před mistrovství světa ve Fanfarpálu v Doupěti a později se dozví, že je v Británii právě proto, že je jeden z těch, co se starají o draky před úkolem v turnaji tří kouzelnických škol. Winky. Čtvrtý díl celkově považuji za hodně ochuzený a Winky je toho dalším důkazem a zatím stále ne posledním, počkejte na další bod. Domácí skřítka pana Skrka totiž mohla zabránit návratu Lorda Voldemorta k moci, kdyby tak oddaně a upjatě nechránila tajemství svých pánů. Věděla totiž o tom, že Skrk svého syna dostal z Azkabanu a místo něj tam zemřela i jeho matka. Kdyby to prozradila někomu z ministerstva, učitelům v Bradavicích, nebo Harrymu při návštěvě kuchyně, mohlo všechno být jinak. Není to jisté, ale zřejmě by se přišlo na to, že je Barty Skrk pod vlivem kletby Imperius, že pošuk Moody není pravý a možná by tak Voldemortův plán prasknul. Její příběh je v podstatě smutný. I při zjištění, že Skrk junior zavraždil svého otce, i po tom, co všechno napáchal, mu stále prokazuje úctu a jelikož díky tomu, že byl odveden do Azkabanu, nebo respektive mu byla vysána duše, přišel o pány a jelikož nemyslela tak jako doby, zůstala v Bradavicích a smutku se zbavuje pouze mášlovým ležákem. Ludo Pitlone. Pořád ten čtvrtý díl. Tento bývalý odrážeč Vimburských voz je taktéž postavou knihy Ohnivý pohár. Konkrétně jedním z porců turnaje a jako předseda odboru kouzelných her a sportu na celý turnaj dohlíží. V minulosti byl obviněn z toho, že je smrtjed, jelikož předával informace Augustovi Rookwoodovi, který smrtjedem skutečně byl. Ludo o tom ale nevěděl a myslel, že komunikuje v rámci ministerstva. Tohle Harry uvidí v myslánce, podobně jako soudce s Krkem juniorem. By the way, díky téhle příhodě říkala skřítka Winky, že ješ Ludo Pitlone špatný kouzelník. On na jednu stranu úplně dobrý není. Při mistrovství světa ve Fanfarpálu, které uváděl, totiž obalamutil Freda a George. Ti si u něj vsadili na zápas. Irsko vyhraje a Krum chytí zlatonku. Pitlone jim výhru sice odevzdal, ale v leprikonském zlatu, které později zmizí. Sám měl díky sázkám problémy se skřety a dluhy a tak sadil na Harryho výhru v turnaji obrovskou sumu a celou dobu se mu snažil pomáhat. Na konci Ohnivého poháru se vypaří a v podstatě o něm není vůbec žádná další zmínka. Číslo 7. Malá teta Petuny. Uznávám, není to tak, že by se ve filmech neobjevila, to je jasné. Nicméně tam už se nedozvíte to, jaký vztah měla se svou sestrou jako dítě. Tohle se konkrétně dozvíme ze Snapeových vzpomínek. Petunie totiž na jednu stranu obdivovala kouzla, která Lily uměla. Záviděla jí je, ale současně z nich měla strach a respekt. Obzvlášť potom, co vyslechla spoustu věcí, které Snape řekl Lily. Jelikož on pocházel z kouzelnické rodiny, tak jí vyprávěl například o Moskomorech a Azkabanu. Taková zajímavost opět z knížky, právě díky tomu si je Petunie pamatovala v pátém díle, když Harry přivedl domů Dudleyho po napadení Moskomorem. A také poprvé Harry mu věřila, že Dudleyho nezačaroval on. Petunin vztah k Lily se v dětství asi úplně zlomil při jejím odjezdu z nástupiště 9 a 3 čtvrtě do Bradavic. Při hádce se totiž ukázalo, že Lily a Severus četli dopis, který Petunie poslala do Bradavic. Prosila v něm profesora Brumbála, aby ji přijal také. Po této hádce se nejspíš odcizili úplně. Samozřejmě, že to nejsou všechny postavy, které byly z příběhu vynechány. Namátku můžu vzpomenout třeba profesorku Červotočkovou. Tu si určitě čtenáři pamatují, protože zastupovala Hagrida v jeho nepřítomnosti a spousta studentů navíc tvrdila, že byla lepším učitelkou kouzelných tvorů než Hagrid. Harry mu například pomohla s Hedvigou v pátém ročníku. Tu totiž odchytila Dolores Umbridgeová a snažila se zjistit, jaké dopisy Harry posílá. Další postavy, které se neobjevily ve filmu, jsou pak třeba další učitelé z Bradavic, jako například profesorka Vektorová a Sinistrová. Pak tu máme samozřejmě i spoustu postav, které se ve filmu objevily, ale jejich příběh nebyl nějak moc rozvíjen. Namátku můžu vybrat například Stena Silničku, který dělá v podstatě stewarda v záchranném autobuse. S ním se Harry potká i na mistrovství světa ve Fanfarpálu, kde oblbuje víly a v závěru příběhu se řeší, jestli Sten Silnička je nebo není smrtjed. Já doufám, že se vám dnešní díl Magické sedmičky líbil a pokud ano, budu rád, když tady necháte like a podíváte se na nějaká starší videa, která už tady na kanále jsou. Do komentáře mi napište, která postava ve filmu chyběla nejvíce vám. A také můžete připojit návrh na to, o čem byste chtěli vidět příští video, buď Magické sedmičky, Potrovy hodinky, anebo nějaké úplně nové tématické video. Teď už se s vámi loučím a doufám, že se uvidíme u dalšího dílu našeho pořadu Magická sedmička nebo u nějakého jiného pořadu na tomto kanále.